No, tak to bychom mohli přestat trápit naše posluchačenstvo, ne? Tak, no, a budeme se dál bavit o bylinkách, jelikož to je téma dnešního kuchtění. Tedy o zeleném. Ano. Bráde zelený. Ve všech podobách. Ale věděla si třeba, ne, že když nasmradíš česnekem, jakož to teda poctivá česká kuchařka, která miluje česnek. Tak s tím vůbec nemám problém. Já taky ne, ale co když pak třeba potřebuješ jít jako někam mezi lidi? Tak jim přinesu taky kus tý česnekový věci, aby smrděli taky. Aby smrděli taky. Tak když by se ti třeba nechtělo dávat jim tolik tý česnekový věci, aby dostatečně nasmrděli, no, tak stačí, když si umejš ruce. No, to ti úplně moc nepomůže. Ale když si vezmeš kousek čerstvý petrželový na tě, mm-hmm, to rozvejkáš a ono to neutralizuje smrad toho česneku. Když rozvejkáš, tak ti pak nesmrdějí ruce. Ne, tak mluvím jako o puse, ale a když ty jako zažmouláš v ruce, tak ti pak ani nesmrdějí ruce. Tak to je hustý. Veď? Problém je ten, že musím mít tu čerstvou petržel. No teď to je to, že si ji teď začneš předpěstovávat, ne? Jako teď? To nestíhám.